Asi si nějak teda pohrát s tím nastavením, no. Fakt? No, to fakt. Já vím, mám horší PC, ale to fakt. Jako taky jsou momenty, kdy tam jako dropnou FPSka, ale to může být optimalizace. A nebo to nastavit prostě přes NVIDIA, no, ještě varianta. Ale neboj, to dáš, to... To vychytáš. Možná je to jenom třeba lokací. A pak se to zlepší. Taky tam občas mám jako pokles, když je to nějaká blbá, nějaký blbý místo, no. Iba fakt krapet, nechcela jsem se tím vytahovat. Ne, takhle to ani nebylo myšlený, mě to spíš pobavilo, že jsem si říkala, no tak to je výborný, ty vado. Tak to nevím, co jsem udělala s tím počítačem. Úplně v pohodě. Poměrně často, tak to nevím, no. Tak já bych zkusila to, no, si to nastavit přes tu NVIDIA. Ty máš dual setup? Nebo máš single, protože jestli máš single, tak to chápu. Když, já teďka nevím, jestli streamuješ nebo ne. Ale když by se streamovala, tak bych to sváděla na to. No jasně, mám dual, no. No to udělá strašně moc. Co to je? Zas tady v té... Uj. Tak tohle to nejím, to je nějaká hnusná malina, nějaká volezlá. Ray Tracing Hold ho tam nevidíš? Hele, já ho mám zapnutý, taky ho tam nevidím, buď v klidu. Ne, to je tím dual setupem. Ne, to je v pohodě, to tam možná mám nějak blbě napsaný nebo tak, já už jsem to dlouho neaktualizovala. Do prdele, já to zničila. Kurva. Nestihla jsem otočit myš. Co tam stojí? Byl jsem odvážný, zapnul jsem hru na normál obtížnost. Oh fuck, zrovna teď přijde boss fight, tyma, když nečumím, co dělám, že jo? Okej, okay, naváděná střela, cool, budu s tím počítat.
Co dál umíš? Já tam vidím prostě Dark Souls, já jsem si pomoct. Spelliarmus! Zmatkla jsem CTRL a Borka stojí a čumí, ne? Hele, ale tohle mě sere, ty vole. Já třeba vyšla do boku a ona jde k němu. Já se snažím uskakovat, já se normálně reálně snažím uskakovat do boku a Borka jak kdyby byla na něm zalokovaná, přitom lock je na kapsloku. A pust se, jdi do strany, vole. A Borka prostě uskakuje k němu, no to bych se z toho pustila. A pryč. Kolik mám ještě těch? Aha, ok, takže tohle to nemůžu vy... Nemůžu ho vy... Vykauntrovat, dobře, takže... Takže štít je k ničemu, proti němu, ok. Let's do this again. Škoda, teď by se mi hodily ty kytky, které už nemám, že jo? Ty... Já možná se tady nechám ty vázy nebo něco. No, uvidíme. Kolik mám těch? Výborně. To se hodilo teďka, ano. Například teď jsem vůbec nezmáčkla Z-ko a Borka ho použila. Why? Překvapil YouTube replay, že členům dávají klíče ke hrám, ale to dávali i dřív. To tam padalo i dřív. Mně třeba co spíš přijde hrozně jako smutný a trošku se stydím, když si někdo klejme ten klíč a nenapíše ani blbý děkuju. Jakože to vždycky koukám do toho chatu a jsem z toho úplně otrávená, protože ty jo, jako ty klíče mají svoji hodnotu a někdo to tam prostě takhle jako z dobrý vůle dá. A... ty lidi prostě nemůžou napsat ani posraný děkuju, jako, tak to musím říct, že vždycky z toho jsem taková nešťastná. A to takhle bylo teda vždycky, jo, to jako... To bohužel takhle prostě jako... Takže ano, určitě, klejmujte, pokud se k tomu dostanete, protože já budu ráda, když si to odnesete vy, než nějaký random... Když to řeknu ošklivě, pleb, který prostě nedropne ani to pitomí, děkuju. Teď jsem měla zrovna kombíčko, proto jsem to neto. Ale no tak, nebuď trapná, prosím tě. Neválej se tady v pracovní době, laskavě. Já si právě chtěla na to nabrat kombíčka, abych měla. Už teďka mám. Já pak zkusím... Jestli to půjde. Tak bych pak zkusila...
vydržte. Jsem nestihla zareagovat, to byla moje chyba. Jo, a teď mám zase zalokovaný, dobrý, ne, nemám. Už jsem chtěla... Kombička právě chceme nechat potom na tutu, no. To jsou vždycky myslel na sebe, to proto. Já vím, ale mě to prostě vždycky strašně naštve, protože jako... Je to minimální lidská slušnost, že ano. Jako je to prostě takový, že... A když prostě vidím, jak opravdu jako... To tam všichni snaží dělat vlastně pro ten replay maximum a tak a potom... Tak to člověka samozřejmě prostě štve, protože taky k tomu pořadu mám vztah, že ano, takže... Takže tak? Jsem se trefila nebo ne. Bude druhá fáze? Nechci se druhá fáze. Co to je? I don't like it! Teď se vám vůbec nemůžu věnovat. Co bylo za píču hnusnou? Co tam lítala? Modrý sračky, že jo, já je potřebuju. Já bych mohla dát to special combo. Dětka, pomoc, já nemůžu, jo dobrý. Já jsem chvilku nemohla ovládat klávesy. Já jsem se hrozně bála, že se mi vybila ta, že se mi vybila klávesnice, že jo. A teď mi došlo, že mám drátovou. Zdravíčko, ahoj. No, ale škoda, že nemají různé další úrovně členství, klidně bych se přeplatil za lepší členství. Fakt, tak já to klidně jako můžu navrhnout. Já si myslím, že
Teda nechci mluvit za replay, ale já si myslím, že ono to je takový vždycky jako ošemetný, víš, jakože když vlastně po lidech chceš nějaký tak v uvozovkách jako takovýhle věci. Ale můžu to teoreticky klidně navrhnout, ono se na tom třeba časem bude pracovat, teď jako máme teď máme strašně moc, nebo máme, kluci mají strašně moc práce s přestavováním studia a všeobecně jako je to, je tam hrozně moc věcí, na čem se teďka jako pracuje a tak. Ale tak já to klidně pak někdy navrhnu, jestli chceš. To je hrozně od tebe hezký. Děkujeme. Jo. Já fakt jako věřím, že bude spousta změn k lepšímu ještě. A že... že všecko bude i ku vaší spokojenosti. Tak jaková hezká šála, viď? Podívej. Hezka, hezky barevná. Já ty klobouky nemám ráda, tady tohleto, no. Tohleto je za 60, tohleto zničíme. A lootneme si struhly. No, takže tak. Jinak teda Beast, držím palce. Ať ti to funguje lépe, ale já si myslím, že to bude právě ten dual setup, no. Jestli se ti to fakt nějak jako seká, nebo tak. A nebo nějaký někdy máš nastavení něco zakliklýho, co prostě ten komp nedává, mě napadlo, no. Což nevím, co by mohlo být. Já tady hledám, jestli tady nenajdu nějaký... Truhly, víš? Jdem na to? Ahoj, Fermíku. Ahoj, Lady Papa. Ano. Děkuju, Expecto Patronu, děkuju moc, Andarko, ty jsi můj patronus. Expecto Patronu, děkuji ti moc, děkuju. Já musím udělat ten novej donate goal, co jsem tak chtěla. Děkuju moc, Grazari. My father isn't getting better. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. It is agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago, but the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. Tohoto bude pluser. It is tempting, I know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. It is not your pain to take. True. Listen to this moudrý muž. To byl nějaký průser, určitě. Ona mu chtěla, ona chtěla tomu otci pomoct a udělala něco strašně špatného. Oh, Miss Morgana, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. Professor Rickwood. I was so pleased to hear that you'd accepted the position of Defense Against the Dark Arts, Professor. Sit, sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then. A smrdí normálně už od pohledu. Another memory. Now to find a way out of here. Okay. Revelio. Revelio. Vůbec neprožíváš Revelio, vole.
That must be the way back to the map chain. Revelio! Ona přijde, Revelio. Co to je? Korník, kde jsou emoce? Kde je melodráma? Děkuji moc ještě na ten Rýsa. Já koukal na story, se tvoří. Myslím, že pro ty, kteří jsou zvyklí na to, že podobně tak různé druhy členství nebude dělat problém. Já to určitě ráda navrhnu. Nemám s tím vůbec problém. Počkejte. Taky jdu podívat. Já jsem nakonec udělala storíčko o Hogwarts Legacy. A udělala jsem ho proto, že se přiznám, že mi hodně lidí, a i na Instagramu, já jsem neměla snad ještě nikdy takovejhle, řekněme v úvozovkách spam, dotazů, jak se mi ta hra líbí a tak. A to bylo fakt furt, jo. Takže jsem se rozhodla, že udělám jako storíčko, že postnu prostě nějaký jako vyjádření k tomu. Tak jsem to udělala, od té doby mám pokoj. Vidíte? Už se s tím taky učím. Ček, zmizeláce nemají emoce. Mně přijde, že mají vztek. What have we here? I am a student at Hogwarts, sir, and this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? I have, Professor Rookwood. You look familiar, sir. I imagine you saw me in the first pensive you accessed, in Gringotts. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that pensive. I did. I found something that I can't identify floating above the last pensive. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You will need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do with them. Very well. Are you able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of San Bakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. We shall defer to you in this matter, of course. Jaký to má herní čas? Now then. Říkali snad 30 až 35 hodin? The name Rookwood. Do you think that there's a connection to Victor? Perhaps. But we can't be sure of its significance. Záleží, jako jestli budeme dělat všechny sidequesty nebo tak, ale já ani nevím, jestli to budu jako na streamu dohrávat. Protože toho bude teďka plný Twitch a vy se to budete taky zahrát. Takže je možný, že třeba pak budu dohrávat jakoby off stream, no. Nevím. For now, we should learn what Ramrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Serona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget my studies. Yes, sir. Before you go. Moment. Já jsem chtěla tady ten větráček vypnout, tak. Professor? Have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path? Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. No, tak super. Se podíváme, jak to bude fungovat. Jsem si taky mohla zapnout tematický subíky, že jo? Já jsem blbá. Mohla bych ještě zapnout, chcete tematický ty sub alerty? Ježiš, to je krásný. To byl nádherný pohled. Takže teďka máme podzim teprve, jo? Okay.
Žádnou novou poštu nemám. Počkej, mám. I would like to teach you Winga... Je, počkej. Už to vidím. Tady máme. How would you like to learn the knockback thing? Flipendo! Já bych klidně i flipendo se naučil. Jako jo? Jakože proč ne? Spelu mám málo. How would you like to learn the knockback jigs flipendo? Once you've completed the necessary tasks, come and find me in the greenhouse. I should ask Sorona the three broom. Já se česká lokalizace do PC verze, ale přelzka tisíc. No, ne, tak. Stop by the shop when you can. I hope you will come and see me about a pressing and highly confidential matter at your earliest convenience. I believe that we may be able to help each other. Ne, já nechci Gladvine. Please see me after class once you have completed the tasks I've set for you. I would like to teach you Descendo, useful for pulling objects to the ground. Pane bože, takových spelů, takových hodin, co budu teďka mít. Ježiš, to zábradlí je cool. Tak prostě. Jsem si říkala, že bych pak zkusila hrát ještě za Havraspar, ale rozhodně nepůjdu ani Mrzimur, ani Nebelvír, to mě ani nehne. A... Takže kolik máme těch questů? Ach jo. No ty vole. Tak to jdi do háje. No, ty krá... Hele, Beast Class. Já jdu nejdřív na Beast Class, sorry, jako. Všechno ostatní musí počkat. Nejdřív má... Nejdřív Beast Class, jednoznačně. Uc. A proč ne? No, prostě nechci. Nechci hrát ani za Mrzimor, ani za Nebelvír. Neláká mě to, netáhne mě to tam. Vůbec nemám na to chuť. Ale jako Havraspar bych se ještě vyzkoušel. A navíc bych musela rozehrát 4 hry, že jo, když bych jako chtěla hrát za každou kolej. Takže to byste asi na streamu moc toho cenili. Takže tak. Nevím, kolik mám hodin odehraných, nevím. Jo, ten podzim vypadá depresivně. Já totiž nemám ráda podzim, ale když jsem to viděla na tom prvním obrázku, tak jsem si říkala, je to vypadá hezky a teď už jsem z toho taková, za chvilku přijde zima. OK. Je to za každou kolej jiný. Má i tam být prej velký změny, no. Ale nevím, já jsem, jak říkám, neskoušela jsem to, takže netuším, jak moc, no. Welcome, everyone. I see you've already met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, none of these creatures should be taken lightly. They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them properly. Now, it seems many of you are out of practice. Let's take some time to review the basics of how to care for a beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howen. Hello, I'm Poppy, Poppy Sweeting. Don't worry about Professor Howen's speech. She over-exaggerates sometimes. All the beasts in class are perfectly safe. Oh! Miss Sweeting, pay attention, please. Ty vole, málem mi vylízla mandle. Yes, Professor. Here, you can practice on Gerald. Just keep an eye out for his tongue. To je tak ošklivý, chlupatý, divný s očima. Oh, think pleasant thoughts. A kde je Hippogriff? I like to think it enriches his experience. No to nemyslíš vážně. Budu muset to... Ježiš, ty kouzelníci jsou tak líní, že ani nejsou schopní vyčesat zvíře rukama. I think he might be hungry. Would you mind giving him some beast feed? Vypadá spíš jak koblížky.
What do you suppose the pellets taste like to Gerald? Pudding, I like to think. I think we can safely say that Gerald likes you. That's good news. He seems very nice. He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition and cleanliness. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. And please, do be careful as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the Neasels in the farthest pen? This way. The Neasels are over here. Ježiš, ten kudrnáč. Ale to jsou roztomilý kožičky. A kde je něco většího? Kde je drak? Oh, couple of Neasel whiskers ought to get me a few canuts at least. Ježiš, to nějaký debílek. Enough to buy something from Honeyjukes. Stupid thing. Můžu ho nakopnout, už teď mě sere. Jaj, skoč po něm, skoč what po něm. What in hell is making you doing? Tuss, peculiar Poppy. Worried about a worthless little rodent. Her name is Persephone. Her name is Persephone. That's really not funny. Ooh. Let's go. Víš, co se ten píčus jmenuje? Já bych věděla, komu mám večer zakroutit krkem. Karo, to milá kočka, chupata. Those two don't belong anywhere near this class. Poachers in training. Persephone was onto them instantly. Thank you for your help. Let's carry on. Feed and brush the Neasels, just as you did with Gerald. The Neasels really took to you. They know a good egg when they see one. As do I. It appears our time has come to an end. Please close the pens and see yourselves out. Now, where is our new student? Tady. Ah, there you are. I would like a moment, please. Počkej, ještě chci sem. No, tyhle ty mrňavý. Tak tyhle sem přesně, ty jsou hrozně hezcí. Líbí se mi ty barvičky. Cute. Víte, co se mi na téhle hře líbí? Vezměte si, jak dlouho už jí hraju. Nevím teda jak, přesně dlouho, kolik to je jako to. Ale vezměte si, že za celou tu dobu se nám pořád odemykají nový interakce, že to takový hezky dávkovaný. Můžeš to už sníst, abych ti mohla vyčesat? Aha. Trhne nohou. Já chci hypogryfa, vyvernu, destrála, cokoliv. Hello, nebezpečnýho, něco you nebezpečnýho chci. I did. How did you find your first beast lesson? It was wonderful. Mísej tropa. I believe I'm really going to enjoy this class. Good. You seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Some provide us with magically imbued materials, if cared for correctly, which does not include torturing them for whiskers. Well done, by the way. Probably best to let me handle it next time. Yes, Professor. They're nearly as bad as the savages in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The ministry, perhaps. An optimistic idea. Now, why don't we focus on more immediate matters that we can control? Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the other fifth years. Be on the lookout for my owl. Meanwhile, I also encourage you to study as many beasts as you can on your own time. No, takových předmětů. Over here.
Co zase chceš, Sweepy, nebo Pípí, nebo jak se jmenuješ? Did you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. You were an augury at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing. It's something my gran and I say. It means that something or someone is a welcome surprise. At least, that's what we decided it meant. I couldn't stand there and watch them harm the poor thing. We're of a similar mind. Actually, in light of that, there's someone I'd like you to meet in the forest. Jednorožec! A jestli ne, tak dostaneš pět. You've intrigued me. Very well, lead the way. I'd hoped I would. I wouldn't take just anyone there. In fact, you're the first. Really? Well, thank you, I think. As I said, we think alike. Pleasant surprise. Quite the weather we're having, don't you think? Poppy, si říkáš, že na mnou nikdy hrát nebudeš? No, really ne, jako asi ne. Ty se nikdy neříkej někdy, ale don't nemám worry, to v plánu, jo. Nearly there. It's just ahead. Mně prostě jakoby to nesedí, no, to prostředí celkově, nelíbí se mi ani ta kolej, ani to, ani vizuálně. Stand back. Oh, yeah! Ta čupka má hypogryfa. Ahoj, moje nejlepší kamarádko. No tak ten je boží. Please meet Highwing. Isn't she just magnificent? Go on, introduce yourself to her. But be careful. You must always show hippogriffs the proper courtesy before you approach them. You. Someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. I come and check on her every once in a while. Bring her pasties, tell her what's going on in the castle. You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody. Teď tu vyvernu, děkuju. Jsem nějaký od draka nebo něco. What did you think of Highwing? I thought she was brilliant. Can't believe you introduced me to her. I suspected you two might get along. Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there for you? I've seen it firsthand with her. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story, but I rescued her from poachers a few years back. Got her to safety and, well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again. And I might not be there next time. Dropísek? Jo, máme zapnutý dropy, no. Well. She seemed to imply that we couldn't rely on the Ministry to help. I don't often agree with Professor Howen, but on that, I fear she's right. The poachers' influence is growing. I see them every day in the village, lingering, talking to people. They're up to something. I'm just not sure what. That does seem strange. Sounds as if they're planning something. Exactly. I think I'm going to look into it. Find out what's going on, what they're doing. I think that's a fine idea. Information is power. And the more I know, the better I can keep Highwing safe. You seem undeterred. Will you let me know what you find out? Oh, very well. I will.
I should be going, but we'll speak again soon, I hope. Ta je mi zatím asi nejsympatičtější, až na to, že to je teda mrzimurka, no. Jako, já se s mrzimurama normálně jako nebavím, jako. Ale tak... Ale tak, jako ta mi přijde taková jako zatím nejpříjemnější prostě, no. Tak, já přemýšlím. Půjdem teďka. Plně se mi zatím nechce ani na Glacius, ani na Flipendo, ani na Descendo. Možná skočíme pro upgrade na koště. Maybe. To musím do prasinek? No tak jo. Ahoj. Ty jsi včera pomohl Lenoře, fuj. Dobroser. Hogsmeade, here I come. You'd think no one. Je, oni mají i výzdobu. Tam ten borec tam furt snaží se jenom na to koště. Vezmi osel? Ne. Ježiš, nedělej tady ostudu. Jaj bože, ty vole. Welcome back. I've arranged a special price on the broom upgrade for you. Teda jsem mrzím hory, když někoho hodil do hrozparu, líbí se mi jich, kolik jsou všude rostliny, mají element země a tak. Tak si to znova resetni. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Tady jenom prodám. Teď se to nepotřebuji, že pak přesně jdu do nějakého dungeonu, ty vado, a nemám místo na nic. Možná koukneme, když je nový to. Nový... Vydržte? Určitě, budeš spokojnější. Without the information you provided, my work would have taken twice as long. Thank you again. It may sound ambitious, but I've already begun work on another upgrade, more difficult to perfect than the last. I wondered, would you be interested in joining forces again? There's another course near Irondale that Miss Reyes has mastered. If you were to test this first upgrade there, it may help me as I develop the next. Oh, you'll consider it, won't you? Sounds as if you're really outdoing yourself. If I'm able to help, I will. Thank you. I know this recent success was only the beginning of what I can do for Broomflight. Report back as soon as you... Já bych chtěla toto a toto. Nemám maximum. Tady taky. Brat, prostě mě se strašně nelíbí. Teď jako přemýšlím, co pod to dát. No, mi se nelíbí tyhle ty. Mně se nelíbí, jak má pod tím jako ty, tu sukni a tohleto. Tohle mi přijde lepší, že jsou i kalhoty. Nechám toho takhle. No a... jo, asi to nechám takhle. Hej, zdravíčko. We'll be off to the races. Nic, co tak ještě uděláme? Off to the races then. Sakra, jsem ho chtěla jako... Bez zakopa rozsekal se, víš? Kde je ten vopičák s těma... s hadrama? Tu se pojď, tam nemá nic nového. Právě jsem zapomněla, který to je zase.
A to takový fialový barák, ne? Tohle to si myslím, že je ono. Musím běžet, měj se, papa. Ready for a little change in fashion, are we? No, ani ne tak fashion, jako spíš staty. Ty vole, ty rukavice za 5 kilo jsou pěkně drahý, ale beru. Nemám penízky. You won't be disappointed. That's a Gladrax promise. Musím víc dělat questy a to prodávat. Jo, ty jsou super. Nic neříkám. Počkej. Když to má ten růžovej ten, tak bych si k tomu mohla dát předek takovej. Nebo bych mohla jít za popelku tady, ty vado. Ale já nechcu. Ještě koukám, co tady máme za alternativy. I když tohle to taky vypadá docela pěkně. Mně se jako podivu líbí ten Vidičovskej. No a nejhezčí zatím je tohleto, jako jednoznačně. A sere mě, jak je to modrý, no. Tady dáme jenom, buď to tohle. A jdem asi tu masku. Já to nechám. Máme s tou hrou problém s divokace, nech trošku se na... Ne. Ne. Mě občas jako dropnou FPSka, ale jenom v nějakých určitých momentech. Ale teda v cutscene ne. Já bych si slyšel zatím v kase, nech to nebylo, no. Tak, máme nový hadry, což je super. Aha. Jdeme k broomstickům, tak moment. A máme hlavní quest teda. Tam zapluju. Hello there. Nice to see you. Hello, Miss Ryan. I wanted to thank you again for your... Thank you, Serona. If you find Lord Gok, please... Já ju mám ráda, nás zachránila. I don't know what you've done to make such powerful enemies, but please, watch your back. To jako bude vypadat v zimě, tyjo, tady. Ježiš, pán růžové, ty brďo. Vypadá právě fialové. Takže počkej, takže kam teda teďka musím? Takhle daleko? Are you sure about that? Na mě, jako mě přijde celá sympatická ta postava.
My jsme ještě nebyli, že jo? Je, na nástupišti jsme ještě nebyli, jak je to možný? Chápeš to? Doufala to taky přeskočím, ale všichni nám přeskočím. No, I swear, I won't be wasting your time. And I'm grateful for the opportunity, ever so. Come on then, what you got? It's what a... is it moving? What, I bet... Your bag, it's Dark wriggling. Wizard? What you got in there? Not rat sire. No, it's a niffler! What do I want with a niffler? He's sharp. Stole from me, he did. He was robbed by a niffler. That's what I'm saying. He's a natural, worth his weight in galleons. Go on then, show him to me. I must. You're wasting my time. Ow! No, I would you never waste your little rat. Scratch me. What poacher can't even keep hold of a rat? Where are you? If I ever catch a rat, it's dead. You hear me? Dead. Get out of here. He's not a rat. Amateur. Let's see what's up your sleeve this time, Merlin. Confringo! Pleased to see Aaron has his belongings. Hello. Do you have anything for sale? That I do. But what's a student like yourself doing out here? Got yourself lost, did you? Leopold. Je taky vždy sympatická, jo? Vždy je v pohodě. Rozhodně sympatičtější oproti těm ostatním. Needed a little rest from classes. Can't stay in the castle all the time. No, of course not. Never meant to imply otherwise. Bit of a wanderer myself, in fact. My name's Leopold Babcock, and I am indeed here to sell. Now, for someone like yourself who is also prone to wander, I cannot understate the importance of keeping some Wiggenweld potion on hand. I wouldn't dare set foot in a place like the Forbidden Forest without a steady supply. What do you say, my young friend? A measure of safety for the path ahead? Something to consider. Thank you for your help, Mr. Babcock. Aye, let me know if you see something you like. What do you have for sale? See if there's something you need. Za 5000 děláš si prdel? That's been a pleasure. No. Pan nějaký drahej. Já už to chápu, dělám blbě. Merlin himself would be proud. A hotovo. Že jsem matická, respektuji to upřímně, by to nemuseli spát všude. No, hele, musíme se zvykat, protože
Je to poměrně mladá součást naší komunity. A já si myslím, já třeba proti takovýmhle jako decentním připomínkám, že i tací lidi tady jsou, nic nemám. To, že se tam ukáže jeden, dva případy v té hře, mi nepřijde nějak hodně. Upřímně. Asi záleží, jak se na to člověk kouká. Jakože neříkám, kdyby to bylo 90% populace takovýhle, tak už si řeknu, tak OK, tak tohle už jako je dost, ale za sebe osobně bych řekla, že to je ještě jako OK. A není to žádný, jako je to příjemný charakter, není to nic to. Takže za sebe můžu říct, že za mě OK. Ahoj, Mare. Už se to krátí, tak to je dobře. Právě se proč tam dali takovou osobu, lidi a sobě, co cítí do té hry. Mně spíš přijde fajn, jakože že to tam je prostě tak jako naznačené. A hlavně zrovna u Hogwarts Legacy bych tohleto očekávala, jakože vzhledem k tomu co to tak jako, řekněme, provází a tak, tak tady bych to samozřejmě čekala. Ještě ke všemu. Aspoň naša menšina je víc viditelná, these days mi přijde. Hele, určitě, jakože ono se to těm lidem do toho podvědomí všechno dostává. Ale je pravda, že musí se na to opatrně, protože všeobecně, jakmile má nastat nějaká změna, tak je potřeba s citem, no. Někdy mi připadá, že lidi na to zapomínají, že je potřeba jako, tyhle, kam to až do prdele letím? Čum? Kam mě to až táhne takovou dálku? Here we are. Oh, Mr. Weeks wasn't wrong about the mountain views. Ale jo, tak můžeme to zkusit for fun. Já bych teda potřeba spíš jako přistát. Mě občas dělá problém přistávání. Je, hele, ale tohle to je super, to já potřebuju do těch dopotek. Jupi, děkuju. Tak už vím, kde se sbírají tyhle ty ohnivý vajce, abych je nemusela furt kupovat, jsou drahý jak debu. If it isn't the second best Slytherin. Ježiši Maria, jestli to není ta hrozná kráva, kterou nikdo nemá rád. Imelda, ta, co prohrála s úplným nováčkem na koštěti. Tak co, ještě furt chceš mít blbý keci, nebo se na to vykašlem, co? Jako klidně můžem, jestli chceš, já taky umím být uštěpačná. Hi, Slytherin. Whoever decided to make professional... Hello, Imelda. So, another trial? Of course it's another trial. And you'd better be taking part. Vole, já ji skopnu ze skály za chvilku. So what? You finally scared everyone else away? Oh, I have plenty of challengers. They're just not very good. No one sets records by wishing for them. And I need strong competition to stay on top of my game. Ale prosím tě. Are you going to try to beat my flying record or not? I'm ready to fly. Finally, a decent challenge. A se peš. To je přesně to, o čem jsem mluvila, že občas se jako stane, že... A teď se to rozjede, chápeš to? Tepíča. Tak si to dáme s resetem. Doufám, že to nebude na stejném místě, ale...
To si děláš prdel, to vážně udělaj tohle, to ještě takhle jebnou do toho. No, uvidíme, třeba máme ještě šance v chvíli. Když já bych to potřeba resetnout, já už jsem rozhozená z toho toho. Můžu to nějak resetnout, jakože... přímo manuálně? Ne, ono je to v pohodě, to ovládání na myši a klávesnici, ale když ti to začne jet 3 FPS za... tak je to jaksi problém, no. Já bych potřeba to vyrespektovat, nemůžu to nějak vyrespektovat, aniž bych... Víš, jakože tím, jak se to postralo už na začátku, tak mě se nechce jako to dokončovat. Můžu to nějak prostě... Počkej, zkusím něco. Ne, tak to taky nejde. Mně se to nechce dolítávat, mě to přijde úplně zbytečný. No tak jo, no, tak když teda musím, tak já to doletím. Ale jestli to v tom stejném místě začne zase dropovat, to nedám asi. A nebo víte, jak to uděláme? Víš, že ještě bych to posrala, ona by mi říkala. Já jsem věděla, že to posereš, ha! Nikdo není tak dobrý jako já na tom koštěti. Moje maminka už mi do kolíbky strkala koště. You know? Já jsem omylem zahákla prst za strlo. Jsem se jakoby opřela a ona je taková vesnice citlivější a zmáčkla se mi. Tohle to miluju, tohleto. Občas se mi to stane. Čistě moje chyba samozřejmě. Máš to strola a držíš ten shift, tak já udělala jako takhle a ono se mi to tam, a ono se mi to tam to zaháklo, že jo. Tak já úplně říkám, tyvo, co dělám? Tak co? Bylo to na tebe dost rychlý? You've improved, I must admit. No ne. That was a bloody good run. Be careful. Earn a reputation for talent around here and some people get put out about it. Sounds like you're speaking from experience. Yes, well, I am. Anyway, you didn't do abysmally. I can't deny that.
But you'll not but... have the same luck on the South Coast course. We'll see, won't we? Till next time. I half expected you to back down. Rest on your laurels. Dvakrát ze dvou jsem vyhrála, proč bych se na to vykašlala, jako? Reálně, ta holka nemá mozek v té hlavě, mi připadá. Ale prosím tě, mám nejlepší skóre, tak to bych ho ještě, co bych to ještě řešila? Ještě mě táhne do takovýhle pěrdole, abych se zalétala. Není tady někde dole nějaká vesnička, kde bych mohla... Kde bych si mohla udělat hopšup prášek, abych se sem příště portla? No tady. Tady dokonce přímo naproti. Víš, abych nemusela lítat takovou dálku. Ne, jako lítá se docela dobře, musím říct. Na gamepadu nevím, já jako se přiznám, že preferuju... Spíše takto. Jo, že jsem do toho čumím kam nemám, vole, do toho jsem vrazila málem. Jestli je fall damage, já si myslím, že jo. Ale musíš spadnout docela zvýš. Vigot Spičvik. Tak teda toho matka musela hodně nenávidět, když se jmenuje Vigot Spičvik. Těž PC enjoy. To na něj volá Vigote, to zní jako Megat, anebo na něj volá Spičviku, to už zní jak Spičivik, to je hrozný. Jo, Spičivik, přesně. Vole, nevím, jak se takhle může někdo jmenovat, ale dobře. Já teda taky nemám úplně dobrý jméno a příjmení, jo, ale jako Spičivik teda, to je horší. Dobrý den. Hello. Do you have anything for sale? Hello. It's not often I see Hogwarts students here during the school year. I'm Priya Treadwell at your service. Mě to nezajímá, já chci vidět, jestli něco prodáváš. What do you have for sale? Jo. Let's have a look, shall we? Za 2500. No dobrý, vím o tom. Když tam je možnost upgradeu, každý není tam třeba i možnost zrychlení nebo nějaké kosmetické úpravy. Hele, já jsem teďka měla nějaký upgrade. Tak teprve máme první, viď? Takže uvidíme. A kosmetickou úpravu doufám, že jo. Že tam taky ještě něco bude. Tak každopádně tuhletu blbinu jsme... Jo, takže počkej, takže musíme skočit do prasinek. To the prasinky, I say. Doufám, že mi dá zase nějaký lepší upgrade, a ne, že mi řekne no víš, lepší už to nebude. Kup si tenhle ten Nimbus. No 2000 to vejít vlastně nemůže, že jo? Takže Nimbus 1900, teda 1890, nebo kolik to bylo? Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Krásný den v prasinkách, dobrý den. Back from your latest flight. I want to hear all the particulars. Co ten nový upgrade? Good news, Mr. Weeks. With your upgrade, I was able to set a new record at the Irondale course. Brilliant! I knew the upgrade had fantastic potential. How did your broom feel? It rides well. Does get a tad shaky at top speed, and the handle wobbles a bit when I hit a strong gust of wind. Ah, yes. I see. I think I know how to address that. Thank you. I owe you one. If it means another upgrade, the pleasure's all mine. You sound as determined as I am to improve broom flight. It's a joy to have a collaborator. Jo, tak ono like můžeš lítat, ono to není zas tak pomalý, ale mě ten fast travel třeba baví víc, no. Jsem se tak sekla bradavicí, že jsem ani neslyšela Discord hulákat, že streamuješ, no teda. Až takhle mě zanedbávat. Ale on teda Discord poslední dobou moc nehuláká, co si budem povídat. What are we looking for today? Mě se moc tyhle ty košťata prostě nelíbí, no. No doufám, že časem budou lepší košťata.
Off we go. Tak. To bychom měli splněno. Co tu máme dál? Ježiš, těch side questů tady. Nebo prostě těch questů celkově. Ty dandeliony taky musíme nějak od to. No tak asi jdeme Repulzo, ne? Teda Descendo. To je za... Profesor Onají. Onají? No tak někdo nejí, když Onají, tak je to v pořádku. Ha. Tak. Vidím v obchodě mechanickou pokladnu a myslel, že pro výpočty používají nějaká kouzla. Já si popravdě myslím, že to je spíš, aby to spíš na efekt. Počkej. Ježiši Maria, mám nazbírat troll boogies. Já nechci už zase. Já nechci. Ach. Cast the pulso on levitated enemy. Takže kde máme nějaké...